Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal u dalšího z našich videí a tentokrát si budeme povídat, jak ostatně vidíte i na obrazovce před sebou, o jedné položce, která byla nabízena v rámci 82. podzimní sálové aukce společnosti Filatelie Klim, která se konala dne 18. listopadu 2023 v hotelu International v Brně. Tak, to je tedy první obrázek, který nám ukazuje na katalogy sálové aukce a my se nyní přeneseme na tu zmíněnou položku, která byla nabízena v rámci takzvaných předběžných československých známek a je to položka aukční číslo 5. A pokud si podíváme, nebo pokud se podíváme na její popis, firmní KL, tedy korespondenční lístek Josef Horner Budweis do Vídně, frankovaný razítkovanými známkami označenými katalogem Michl a podací dvojazyčné razítko Budweis 28.10.18, první den republiky na pravém okraji registrační otvor. Tolik tedy tento popis podle aukčního katalogu s položkou ve vyvolávací ceně 1900 korun. A my se na tu položku nyní podíváme v detailu. V detailu podle aukčního katalogu, kde nahoře vidíme ten samý popis a vidíme tedy detail té položky. My jsme si tu položku zvětšili na celou obrazovku a nyní tedy máme před sebou. A já se ještě, než začnu její popis, trošku zmíním. 28.10. roku 1918, první den republiky, tento popis je poněkud chybný, protože vlastní Československá republika vznikla vyhlášením dne 14. listopadu 1918. Ostatně v několika našich předchozích videí jsme se tomuto tématu věnovali poměrně dostatečně. Tedy pokud si povídáme o 28. říjnu, měli bychom hovořit spíše o dni vyhlášení samostatného československého státu. Tolik jen na okraj k tomu vlastnímu popisu a nyní k samotné položce. Jedná se o korespondenční lístek, jehož odesilatelem byl budějovický obchodník s poštovními známkami Josef Horner a tomu ostatně odpovídá i ta frankatura. Možná bychom mohli hovořit o frankatuře filatelistické, neboť 10haléřový poplatek je tedy vylepen ve 3 známkách, 2x2 haléře spěšné a 1 výplatní známce 6 haléřů. Potud tedy ale je vše v pořádku, tarif odpovídá danému období. A nyní se podíváme na další obrázek, kde tedy zjistíme závažné skutečnosti a tou první je tedy to denní razítko v horní části a ve spodní části adresy ještě taková poznámka, trochu jiným typem pera. A o co se vlastně jedná? Pokud se podíváme na detail denního razítka, tak vidíme denní razítko pošty Budweis Traj Budějovice 3, tedy ještě v té době nikoli České Budějovice. Razítko je s rozlišovacím označením 4D, ale to datum je 21.10.
čili týden před vznikem samostatného státu, tedy v žádném případě se nejedná o datum prvního dne nového státu. To nám ostatně řekne i druhý detail, to je ta poznámka. Tu si většina firem, pokud jí přišla korespondence, dělala na ty obálky, případně korespondenční lístky, a tak vyznačovali buď datum dodání té zásilky, a nebo datum vyřízení, pokud tedy na to nějakým způsobem odpovídali. A zde tedy vidíme, že to datum je 22.10., čili je to druhý den po datu podání toho denního razítka. Jinými slovy, nemůže se v žádném případě jednat o první den nového státu. Já na závěr ještě k té vlastní celistvosti, na kterou se díváme, je poměrně škoda, že aukční dům, tak jak bývá někdy zvykem, nezobrazil jak přední, tak i zadní stranu té celistvosti, protože pak by bylo jasné, obvykle na té zadní straně je nějaké sdělení, které je datováno. Čili tam pravděpodobně je datum, kdy filatelistický obchodník Horner z Českých Budějovic psal toto sdělení do Vídně. Čili bude tam datum buď 20. nebo 21. října. Spíše 20., protože v tom razítku u hodinového údaje 8 hodin ráno. Čili jedná se z mého pohledu o jednoznačně klamavý popis této aukční položky, protože je tam vydávána za něco úplně jiného. Zde se tedy jedná o položku klasickou z období Rakouského císařství z 21. října posílanou do Vídně. Čili nic světoborného, nic zvláštního. Je tedy škoda, že takováhle celistvost byla nabízena v rámci předběžných celistvostí s tímto klamavým popisem. Tolik za mě povídání o této celistvosti a já se budu těšit u setkání nad nějakým dalším z našich videí.